Já to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda. Jo, ale kromě toho. No však víš, klást ženský baseball, takový ty věci. Přihozívá, hehe. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo? No tak to jo. Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli si zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to parád. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Jo, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant Luca berou chlapy do rodiny za prachy, ale neměli jsme tušení, že chtějí takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, jo, protože, jo. Víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... No, jo, jo. Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Čentáry. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Ty vole, Frank je fakt klasa. A víš, co je nejlepší? Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny při zázemí na chodičky. Ne. Do prdele. Kováčová kobyláco! Ne. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho táno. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Jdi do prdele, ty skorvenej buzerant. Omlouvám se, dámy. Čuráku, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Víto! Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe! Jdu domů.
Dobrou noc, kurvy! Ej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva ví ukradla! Ej, zavolejte těm skurveným policajtům! Vyť na ní čumíš, si vožralo! Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmíň namrdaný. Jo, hele Joe, příště víc kult míň chlastu. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? Uf, co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Frankie Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, od kdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru? Hej, sklidni hormon, Vito, klídek, pohoda, něco vymyslím. Co řešíš? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Bože, potřebuju se nadejchat vzduchu. Ten smrad mě fakt kurva zabije. Zastav, hned budu blejt. Kurva, odkud se to všechno bere? A do prdele. Hele, nepamatuju si, že bych žral kalamáry. Ty v sobě moc chlastu neudržíš, co?
Tak jo, jsme tady. Vito, otevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý. To je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane Bože. Fuj, tak kurva fix. Jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. Tak budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude no, k ničemu. Já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, večasí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuji. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Ty si snad děláte prdel? Bože, chudá Dino. Yeah!